Zdravím všechny čtenáře a diváky serveru Smartmania.cz. Mé jméno je Richard Štrejt a já vás vítám na stánku společnosti Sony, která zde prezentuje své novinky v podobě trojice mobilů, smartphonů Sony Xperia Z5. My máme v rukou Sony Xperia Z5 Compact, který je z těch tří nejmenší, ale zároveň nabízí i přesto prémiovou výbavu a pojďme se tady na ní podívat. V čelní straně dominuje 4,6 palcový displej, jeho rozlišení je 720 na 1280 pixelů. Výrobce nesáhl po Full HD panelu, což v tomto případě je i dobře, jelikož na takovéto úhlopříčce by to možná bylo i zbytečné a navíc díky nižšímu rozlišení se dokáže ušetřit i část prostředků z akumulátoru. Mimochodem, ten má kapacitu 2700 mAh a přičemž na tiskové konferenci zaznělo, že by měl vystačit na zhruba 2 dny aktivního používání. Pokud se podíváme pod kapotu, tak hardwareová výbava je zde zastoupena v podobě chipsetu Snapdragon 810, který doplňuje 2GB operační paměť a grafický koprocesor Adreno 430. Pro potřeby systému a aplikací je k dispozici 32GB interní úložiště a komu by tato hodnota nestačila, může ji ještě dále rozšířit díky přítomnosti slotu na paměťové microSD karty, které zvládá Sony Xperia Z5 až do 200GB, což je rozhodně dostačující. Pokud se podíváme na komunikační moduly, tak ty jsou zde zastoupeny v podobě NFC, Bluetooth ve verzi 4.1, Wi-Fi a samozřejmě nechybí ani podpora pro fungování sítích LTE. Jak už jsme si u smartphonu Sony zvykli a ani v tomto případě nechybí certifikace IP68, což naznačuje, že smartphone se nezalekne případného namoknutí v dešti nebo při nechtěném ponoření do vody nebo jiné tekutiny. Samozřejmě konstrukce potom zabraňuje i vniknutí prachu do citlivých útrob smartphonu. Sony Xperia Z5 Compact běží na operačním systému Android ve verzi 5.1 s uživatelskou nadstavbou výrobce, která je v podstatě již několik let stejná a odliší se pouze v drobných změnách. A v podstatě, co jsme si zde mohli vyzkoušet, tak celkový chod systému, veškeré reakce jsou okamžité a asi zde není třeba vůbec diskutovat o nedostatku výkonu nebo špatné odladěnosti. Pokud se podíváme na zadní stranu, tak zde máme 23 megapixelový fotoaparát, který je doplněn o LED diodu pro přisvěcování za zhoršených světelných podmínek a aby byla výbava pro fotografování kompletní, tak na čelní straně máme 5 megapixelovou kamerku pro videohovory nebo například pro pořizování kvalitních selfie snímků. Pokud se podíváme na hrany smartfonu, tak zjistíme, že Sony si stále drží svůj omnibalanc jen s mírnými změnami, kterými jsou mírně zaoblené hrany, ale asi ta největší změna se týká bočního tlačítka, které již není kulaté a má takovýto podélný nebo oválný tvar, a to z jednoho prostého důvodu. Uvnitř je integrovaný biometrický snímač otisku prstů, což je poměrně nevídané řešení, jelikož ostatní výrobci ho vždy ukrývají buď do brady smartfonu nebo pod čušku zadního fotoaparátu. To je asi tak na krátké seznámení se smartfonem Sony Xperia Z5 Compact vše. Já doufám, že se vám náš krátký videopohled líbil a u některého z dalších videí přímo zde z Berlína se budu těšit na viděnou.